Ahoj, já jsem Maki a vítám z Kastrologie Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme tornáda, protože si hodně o nich píšete vždycky na streamu, takže dneska tady máme tornáda, jinak Přemku, ty sakra nejseš ve škole nebo co? Hrozný. Právě nám bude začínat hra a já doufám, že se to Vendovi načte, protože říká, že se mu to nenačetl. O, díky bohu. Teďka poslední dva dny, ne-li tři, tak je s Robloxem celkem problém ohledně toho, že buď vás to furt vyhazuje, to jste viděli teďka v Banánově, že jsme to točili na dva dny. A zároveň třeba prostě úplně na huby, třeba ta Vrdafen se teďka strašně blbě i načítalo a tak jo. Takže nevím, on se s tím mají nějaký problém, nevím, co tam asi přidávají a prostě hry se blbě načítají. Takže doufám, že teďka... Nebo jsou problémy u nás. Nebo jsou problémy u nás, ale to je ohodně Wi-Fi, ale tohle je fakt jako, že to bylo už divný. Ale doufám, že dneska nás to nevykopne a že to sjedeme hned na poprvé všechno. To točení na ty dva dny, to bylo divný, to bylo fakt jako divný, protože jsem nezačínila tak, jak začínám a pak máte vlastně pokračovat v něčem, co jste už začali, ale je to takový divný, takže doufám, že dneska to bude v pohodě. Já se samozřejmě budu snažit najít zlatý klíč a hlavně ten vchod do toho úkrytu, na který většinou já prostě na to nemám štěstí, že jo. Ghost nádo? Počkej, survive a tornado, anebo že se proměníš, nebo že máš utíkat před nějakýma duchama přímo? To bude asi něco, jak je to zombie tornado, tak tam ti pak chodí, že jo, zombíci. Jo, okej, okay, to bude hodně zajímavý. Tak, už vím, kde je vchod do podzemí, kdyby náhodou, tak je tady. A ještě najít ten klíč, no, na ten asi nebudu mít teďka štěstí, protože předtím to bylo fakt jako z ničeho nic, prostě štěstí, jakože wow, co to, jak to, chápeme se. Takže teďka to bude asi takový, no. Já jsem našel hasičák. Hasičák, to je jo. Velice, velice účinné a rozhodně se to vyplatí to najít, já nevím čemu. Užitečná věc, a tak tam jde o to, kdyby náhodou třeba někde hořelo, kdyby něco vybouchlo, že jo, tak... No jasný, to jako jo. Já tam můžu přiběhnout a hned to uhasit. Venda, hasič, což... Maki, mám klíč. I do prdele. A kde je to vstup? Mezi malýma baráčkama. Malýma baráčkama. Ty jsi tam blízko teďko? Jo, běž tam tím stěrem, jak koukám. Tam běž. Dobře, běžím. Jo. Rychle. A ten na mě nemůže vzít sebou. No, prostě smula. Nevadím. Tady je dokonce nějaká socha. Je bud, nevím, co to je. To je jedno. Už to slyšíš. Jo, už slyším sirény a ježišta, o čem to je na to? Ha! Utekl jsem! To je mega rychlý, počkej, tak to já utíkám. No, proč to jde tak u mě? Počkej, já jdu k tebe spektejtovat, jo? Prosím tě, můžu tebe přímo spektejtovat? Ne, nemůžu. Dobrý. Žmat ten duch? Jako duch, ale promiň, to tornádo je extrémně veliký. Kde se nápek, kde ten zápek? No to jsem prdel. Víš, jak to svítí? 21 hápek, ježiš, já vůbec nestíhám. To tornádo je rychlý, Maki. A což je fakt promiň, ale ty bogo, jaký tornádo je takhle rychlý, já se někam pohnu a hned tam je znova. Řekl bych, že jsem asi umřela, no ještě ne, mám 35 hápek, trošku se healuju, víte co, já se schovám tam do toho malého baráčku. Ježiš, pada, proč je teďka černota, jenom červeně trochu. Já taky nevím, to je podivný. Tam má někdo help, já chci pomáhat. Help, jdu pro tebe. Sice nebudu asi tak rychlejší jako Přemek, ale jdeme jí pomoct, protože budu záchranář Maki. Záchranář Maki? Dobře, to asi ne, ale to je jedno. Ne, proč jsem spadl? Já jsem utekl, ještě zvlášť, když mám teda i ten... Ježišmarja, hasící přístroj, jo? Hasící přístroj. Mám tady nějakou dívku a já si myslím, že jako umřeme, jo, tak či tak. A schováme se tady. Moc dlouho jsem nevydržela. Ty jsi umřela? Já jsem umřela. Nechápu proč, no, asi Maki. Na nás padl ten sloup, nebo nevím, ale I'm dead. No teda Maki. Jo. No a já si tě hezky přežívám, ne? Že ne? Jako pohodička. To si klidně jako... přežívej. Dobrý no. Přemek taky jako... nepřežil, takže díky bohu nejsem v tom sama. Já jsem zvědavej, kolik teda z vás teda přežilo, tyjo. Tři ještě žijou, koukám. Myslím si, jako, že málo toho rozhodně, nebo jich přežije. Uvidíme. Jo, tak já jsem Maki přežil. No má pohoda, ne? To je asi logické, že jsi přežil, když jsi byl v úkrytu, ale myslím tak si, já že nevím, kdyby jo, tam pobíhal jako my, tak je jako kaput, jo, kaput? Chápeme se, myslím jo. Si, že rozhodně, jinak teďka nechápu, teďka se přemysťuju z mapy, z naší mapy, do lobíčka, nechápu, ale je to divný. Já jsem full v tom shelteru. Dobrý, už by mě to nemělo furt překlikávat z jedné strany na druhou, teda bylo to taky jako děsivý, jo.
525 coinů, jenom 3 přežili. Gratuluju. Mezi nimi teda nejsem, ale to nevadí. Jako pohoda to byla, no já bych řekl, že to asi bylo jako nejjednodušší tornádo. Rozhodně. Tak jo, Maki, jdeme evidentně asi hlasovat, nebo počkej, ne, já jsem teda žádný hlasování ani já neměl. Já jsem to hlasování taky neměla. Tak to je divný, ne? Je to trošku. Tečko. Takže co dáme? Holiday! Holiday mi dala, to by bylo celkem zajímavé s tou polární září, ale asi to nevyhraje. No, bohužel, oni chtějí hotel. Takže Erip, škoda, mohli jsme vidět polární zář a tu hold neuvidíme, no. Tak si možná počkáme na další hru, která tam možná bude. Opět taktika zní stejně. Najít klíč, ukryt a schovat se. Ale v případě jenom přežít, jo. Třeba ho najdu zase já? No, právě. Já se budu, většinou tady to je vždycky schovaný tady možná dol, ne, to bylo v tom letadle, jak je to letiště, tak to bylo, no uvidíme. Zajdeme do baráku, náhodný, no. No právě, zajdeme do baráku a uvidíme. Time Bomb Terror, Survival Tornado Dead Launches Out Time Bomb, cože? Tornado hází prostě od sebe ty bomby? Větší šance, že teda nepřežijem. Maki? Máš klíč? Já mám klíč. Jdi do prdela. Je na to už někde jako nic jinýho říct, jo, protože... Já jsem zašel do prvního baráku a tam byl klíč. Chápete to? Hold, na to nemám prostě štěstí. Ale nedá, nesoupám, prostě ještě jdu hledat. Já jen ten debilita, že tam jsou jeden nebo dva klíče, kdy prostě jako na nevím kolik hráčů. Vlastně, no, já jsem napsal do toho do chatu. Ez, další klíč. A Přemek, cože? A tak ještě najít jako ten, prostě ten ukryč, jo. No to jo, no. Ale já teďko koukám teda jako na kameru, jo, já koukám skrze kameru a budu teda koukat, jsem celkem dost zvědavej na ty bomby, co ty se budou bomby. Házet teda já z toho. Já jdu tady do malýho baráčku a budu doufat, že tady přežiju. Dobře, asi ne, ale to nevadí. A tohle tak celkem jako hezký baráček, ne, že ne, jo, jako velký, hezký, ale nemá to druhý patro, takže pětina prd, máte jenom jednu ložnici, no co to je, barák úplně goubám. Máš bungalov. Mám bungalov, já nechápu, ty lidi, kteří si staví jakoby bungalovy o třech místnostech, to si můžu koupit radši ten byt a vyjde to vlastně skoro na stejnou, teda levněji, kvůli tomu, že se nekupujete ještě pozemek hotel. Těžké, no. Hej, tornádo je tamhle, lidi tam ušli, tak víte co, já se pak jdu schovat za policejní auto, to asi ne, do toho malýho baráčku budu doufat, že bude safe, i když asi těžko, a třeba budeme mít štěstí, jak budeme koukat, jo, čumte na to, máme je jsme na terase a koukáme. Je zajímavý, že oproti tomu minulýmu tornádu, tak tohoto tornádo je hnědý. Tohle je hnědý, ale pomalý, tam to bylo strašně, za první veliký, a za druhý prostě strašně rychle to lítalo z jedné strany na druhou. A tohle jo. Je celku jako pohodně. Jinak koukám na ty bomby, oni to jsou jako takový koule, jo. Tak reální bomby jakoby no. Ok, já vidím jenom blesky a že no. Tamhle někdo chtěl pomoct, ale asi už nechce pomoct, protože buď už je mrtvý, anebo jo, už je mrtvý. Dávej si prostě pozor na ty bomby, protože fakt jako lítají úplně totálně všude. Jo, to ještě jsem neviděl. Jo, tamhle vidím, jak tamhle skočil, hups, je. Hele, další týpka, která není ve škole, jak to, že nechceš ve škole, co? Hleď, já jsem nemocná, co ti je? Nic. Nic, to mě dostalo Přemek. Teďka jsme hráli, po tom streamu, tak jsme hráli a Přemek, jsem v posteli a jako si říká, teď jo, asi nemocný, prostě to, mám kašel. Tak to si pak aha, říkáte, no. Vážně, proč jsi v posteli a hraješ? Já tady asi dělám taktiku zahrabaná hlava v písku, jo, dělám stojku na hlavě. Cože? Dělám stojku na hlavě a nemůžu, prostě space nefunguje, prostě, nevím, ani s tím, jo, s tímhletím, jo, dobrý, tak jsem se otočila pomocí teda tyhletý naší koily, ale tak dobrý. Maki, teďko vzhůru nohama. Ne, už ne, už ne, už ne, už jdu zpátky do svého paráčku, který vlastně už jenom poloviční. Teoreticky to vypadá jako kdyby nás odbombla ta nějaká bomba, ale nevím, protože nějak jsem v tu chvíli nedávala pozor. Asi jsme přežili. Tornádo zmizela. Přemek mě tady nevím co dělá. A získali jsme 275 coinů, krása. Já taky. Tak to je opravdu za to, že jenom přežiješ, to dostaneš ten plný počet, což teda, že já jsem minule dostal teda přes 500, tak si to asi protože orientuje to podle... Hard. To byla no právě podle toho, jaký to hard, anebo jaký to je třeba tornádo i. Ne, byla tam napsáno hned na začátku, jak votujeme tu mapu, tak pak jak máš to varování, tak tam se vám i napíšou ty coiny, kolik dostanete.
Tyjo, Maky, ty jsi tam i první vyobrazená, čuč. Wow. Zapůsobila jsem na tornádo, nedělám si srandu, je to jenom náhodný, jo, ale můžeme se říkat, že jsem byla nejlepší survivor. Ano. Tady hážu fotku, ta holka nemá oči, ona nemá oči. Ježiš, počkej, co? Ok, už jsem se lekl, že tam něco nějaké problikávalo, tyjo. Tak začíná nám teda třetí kolo, kdy vlastně budeme zase voltovat mapu. Teoreticky bychom mohli dát tu nejtěžší, protože chceme více coinů. Samozřejmě, hele, holiday. Tak nedáme medium, protože chceme to, a pak si všimni, až tam budeš mít to varování, tak tam nahoře budeš mít tam psáno, kolik coinů dostaneš. Aha, ok, to jsem třeba nevěděl. Ježišmarja, že tam hraje vánoční hudba. Nám to chce naznačit, že za chvíli jsou Vánoce. To je hnus. Lidi, za 3 měsíce, teoreticky 4, jsou Vánoce, za 3 už budem říkat, jsou, vidíš, 275 coinů. 3? Jo, 3 měsíce, tím jsem měsíce. To počítal reálně. A to je děs, jak to rychle tom. Utíkám, a to už nějaký vánoční dárky, já ne. Ne. Já zase budu. Já ani nemám dárek pro Maky k narozeninám, to taky nemám. Mám pro tebe vymyšlený. Oh, jako k mým narozeninám? Ne, k mým narozeninám. A, no počkej, to já taky vlastně mám vymyšlený, ale ho ještě nemám. Tak to. Ne, to bylo to. Už jsi myslela, že máš klíč, co? Jo, vypadalo to nadějně. K čemu je sakra baseballka, když tady po nás nic nepůjde? Vypadalo to fakt nadějně. Oni nás chtí takhle ochcávat. To je pěkně hnusný. Někoho navnaděj a pak nic. Děs. Přemku, jdi pryč, jestli tady klíč, tak ho chci já. Není, dobrý. No, Maky. Ne. Jsi až prdel. Třetí hra a on má po třetí klíč. Děláte se srandu. No? Že já to vůbec hraju, to vůbec nemá smysl. To vůbec nemá smysl. Tak ahoj. Druhý šel klíč, no ty bogo. A tenhle týpek to našel i předtím. Oni mě chtějí jenom nasrat. Počkej, jaký je tornádo, ono je ohnivý. No, že se spawnulo přímo u mě a jem, ne, to jako ještě nejsem. Ty lítáš? Ty bogo, zrovna se spawnulo v baráku, za prvý to o tornado je extrémně zase rychlý, v baráku a totálně schořel, jo, nebo začal hořet a já taky. Chudák naštěstí, baráček. Se hapka jako znova regeneruje, což je jako fajn, ale pardon, muselo se to spawnout u mě. Jdu tady ano. S Přemkem na planinu, jdem si udělat sněhuláka, Přemku. No, jasně, sněhuláka v ohnivém tornádu. Ano. Víš pryč, no a my jdem tady úplně na okraj prostě mapy do sněhu. A ne, že ne, trošku to vypadá jako, jak je to ohnivý, tak to vypadá, jak kdyby to bylo paprsek od slunce a úplně vás žahal na té mapě. Jo. Můžete si to představit, jako když máte lupu a chcete spalovat mravence. Nikdy jsem to nedělala, ale většinou v nějakých animákách s mravencema to tam je udělaný, tak teďka by to bylo jako originální v celku. Jakože i to. No nic, minutu musíme přežít, už mám plný hápka, víte, já jsem se chtěla i zregenerovat, což je dobrý, ale čekám, kdy opět zase spadnu na polovinu hápek, ne, ale úplně na nic. Pomalu se to sem blíží, to není dobrý, uhni, jdi doprava, tady sem nechoďte, úplně na okraj, můžu spadnout z té mapy. Jo, co? To... Ne, nejde. Já řeknu. Nejde. Ale je vtip, jak jsi řekla, jdi doprava, tak já myslím, že řekneš, že jdi dop... No. A to by mohlo jít taky. Dobrý, 18 sekund, nevím, kam se podělal Přemek, jo, ten prostě zmizel, ale nevím. A já si tady užijím. A jo, celkem hlá, tady lidi pobíhají. Hele, očividně ten týpek asi, který našel ten klíč, tak nevím, jestli tady stojí, nebo je s tebou tam dole. Hele, kouknu se, dám exit a... Hele, nevidím ho tady, je to divný. S oněma křídlama vypadá to z dálky celkem dobře, nevím, jak to vypadá zblízka, ale přežili jsme a získali jsme 275 coinů, nebo 375 coinů, což se vyplatilo 275. Sice jsem nenašla klíč, Venda zase jo. Já jenom tak jsem chtěl říct, že hele, vidíš, já jsem teď celou dobu přežíval, já jsem tam dole nebyl, jo? A, dobrá. Já si myslím, ale že bychom to tady mohli ukončit, protože já už nesnesu, jednoduše. Nesnesu, aby našel čtvrtý klíč, jo.
Nechceš to zkusit ještě jednou? Ne, rozhodně ne. Už ale mě stačilo ty tři, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. Maky, okay. Ne, Kríč. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Já jsem chtěl, aby ho Maky viděl, jak vypadá, tak čau.